Ahoj, ahoj, ahoj. Dneska se podíváme na Minecraft. Šuba duba duba na můj barak. A jak tak hraju? Tak. Počkejte, musím najít vchod. To je jedno. To se podíváme, mám... Vidíte? Tady mám cestu pod zemi. Ne. Cože? Je by to... Já to... Kde to je do řiti? A tady. Je to vůbec tu? Ne? Nebo to jenom tak? Do řiti. Jo, tady to je. Ta. Paradám se. Tak, vozík, vozíč. Ne, ujel mi. A sednat. Nezastojí. Je ti ocas. Ne, zas mi ujel. Ne, stůj. Stůj. Jo, a teď se projedem, projedem. Luxus ne, jako vy. Tom veš. Nasekli jsme se do hřítí. No to je jedno, ta... Ty jo, tolik to ani nevím. Aha jo, tady je vchod ven, tak to čekni. Ne. Počká, co? Jo, ne, dobří ti kurňa. Ta... Jo, jdem dál. Ana, ana, na. Ty velká zeď, co? Nechápeš, co? Nechápeš, co? Nechápeš, co? Nechápeš, co? Nechápeš, co? Nechápeš, co? Ne, nechápeš. Ne, nechápeš, co? Celkem jako slušný. Zkusím se, ne, už je spát jenom v noci. A teď, kde jsme se dostali? Šu. To je super, ne? Tam. Mám cestičku pod zemí. A to jsem pěkně hluboko. Tady mám různé vchody do řeči, můžu se podívat. A tu se dostanu, co to mám nějaké podělat. Jo. Co mám tady? Tady jsem si to nějak posdělal, to je jedno. Tu mám drž, nevím, co to tu je. Já tu mám nějakou chodbu. Dla hlasu, blaba, češírsky, jde mě bát. Ulici. Jsem nějak...
Oh. Ulice. Takže tady jsme se nikde nedostali. Jo, tady vám ukážu můj baráček. Fuh. Ještě asi udělám tady vchod. Tady je. Je. Super, no. Mám to tu pěkný postýlky samé, jsem multimiliardář, nepochopíte. Ne. Jak to mora, ne. Dělej. Já tam chci lávu do prdel. Ne, já nechci, už nebudeš tect. Mora. Uf. Naštěstí, to jsem zabil. A. Nechci nic vyrábět. Jo, to jsem říže, ty jo. To je velice nebezpečné, nezdá se vám. Nemníž a níž, níž a níž. To nevím, co to je. Jsem už to dlouho nehrál. Mama. Zajímavé. Že? Tu mám pokoj z TNDček. Můj pokoj, aha, nebyli jsme tu, nebo. Má blásu, pláč. Bazínek. Rozumíš, toto ne. Co je? To je food and ban, postavíme barák. Jo, ne. Turma půjdu. Suka pláče, škýru skýdem. Holka je abstinent. Se rozumíš? Postavíme si barák. Takže začneme kamen. Aha, jo, dobré. 3, 4, 5, 6. No, asi. Tak, to je jedno, ale chodí. Na řitě jsem měl mateřku. Ježiši. Tak. Dobré.
Jak to budeme asi velká? No nevím, ještě udělám tak, raz, dva. No, dobré. Jsem nechtěl. No, dobré. Tady udělám asi vchod, tak, dobré. Vezmeme okna. Dáme okno, raz. Raz. Tak, dobré. Zrazda, subka pláč, škrsky. No, dobré. Tak a teď ještě dostavíme tu střechu. Co je vole? Už nemůžu chodit. Počkat. No piči, co to je? Dobré. Dobré. Tak. Tam asi, jo. Já jsem svět, nejsem moc. Počkat, já jsem si něco zkusil. No, to bude moc, ale to je jedno. Tak jsme pro představu. Tady. Tu děláme schodky. Jo. Tak co teď? No. Musím najít schod. Žebřík. Co je ty? No, dobré. Takže já se loučím a čau.